Strana 5, prázdný kruh, cvičení 4. Přečteme si zadání. Napiš číslice 1, 2, 3, 4, 5. Než se pustíme do psaní číslic, připomínám, tuška ořezaná, držíte ji ve třech prstech, sezení rovné, opřené nohy, skvělé, jdeme na to. Čili budete střídat jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku. Budete mezi nimi, nimi dělat mezery a budete se snažit je psát co nejlépe. Takže jednička, mezera. Dvojka, mezera. Trojka, mezera. Čtyřka, mezera. Pětka, mezera. A znova. Jednička a. Tak dále. Já si myslím, že nyní to zvládnete. Soustřeďte se, pište pomalu a bude to skvělé.